Vaníček na konci prvního kola. Jan Macek pojíždí a zatím to tady jim dává. Macek, Jedíček, Milan a Hrdek pořadí. Nájezd do posledního kola. Macek, Jedíček, Milan a Hrdek. Exibice. Šakovicová vlajka a opět první protnul tu cílovou čáru Jan Macek. Musel tam na té protilehlé rovince krotit ještě svůj stroj. Všechno bravurně, takže u desítky zapisujeme po druhé trojku a 3 a 3 je 6. Také on zůstává neporaženým v tomto závodě, stejně jako Jaroslav Vaníček. Na druhém místě